ty hraješ tohle. Tohle hraješ ještě, jo. Bych chtěl kvalitu. Jerry úplně v pohodě koukej, já jsem úplně spokojený. To je Dekerino, no. Tady se zima, tyjo. Klidně koukej, klidně koukej. Si drobneš tři karty. Laker, hnusný. Swipe. Top kick. Asi přesně tak, top kick. Tak jo, on hraje 6-6. No, tak ale to jsme zrovna nechtěli hrát. Musíš zabít tu 7-6, pokud nemáš svajt. A já ti dám 5 zbraní. Cuba je zpátky, nazdar, Cuba, nazdar. Ty neříkej, že máš svajt, a toto. Wood. Běž do prdele! Píču zbyl, byl jako šenu. OK. What the fuck? Oh my god. Já ho nezabiju. Jste se dlouho hledali, kluci, co? Než jste se našli. Jo, děti už spí, ale vy ještě ne. Ty vole, teď jsi to neměl zabít, teď to celý posral, ty vole. Teď už to nevyhraju. Oh, tohle bolí, co to děláš? Kluci, dálejte se, chill. Mi neříkej, vole, že máš, vole, na tu radicu, vole, máš. Ty jsi takový hajzl, ty vole.